Tak, tu máme jednu přehodovku. Zákazník si přeje, aby se mu něco natočil. Tak zatím jsem povolil obolní okolí. Tak se na něm podíváme, co to umí, neumí. A co v ní je vůbec za chyby a vady. Jdeme se to rozdělat. Tak, posunání víta. Vidíme tady nějaké pilinky. Převodovka je jinak ručná. Sundání druhého víčka to stejné. Olej nevypadá úplně jakože blbě, asi ho někdo měnil. Ale spíš si myslím, že to většinou bývá taková nouzecnost už, když ta převodovka hučí, tak všichni zákazníci měnil předtím olej, ale nepomůže to. Nevím, neptal jsem se. Tak jdem dál. Můžu jen konstatovat, že výjimečně nejsou zapečené kola, že jdou hýbat, je povolená segrovka, že tady nějaký otřeb někde, jo, ale výjimečně nejsou zapečené, což jako mě překvapilo docela, což je první bonus, protože většinou 99% tyhle kola jsou na té hřídlovi zapečené. A tady, ha, na poprvé životě. Tak máme povolno, tady je domeček s ložiskama, ten většinou bývá hin. A zkusíme to rozpůjit a tady jinak jako i číslo. Jaké to je, jiná by to SK jako. Dobře se mi to tady teď leskne. A když se to trošku přiblížíme, tak bychom si to mohli přečíst tady. A když bychom si to dali na foto, tak to hned přečteme. Tak, dáme si ještě tohle pouzdro, většinou nejde dolů, to je jediné, krásně si to rozhazujeme, jak to děláme, teď mi tady leželo tak blbě, no. Tohle pouzdro většinou nejde dolů, ale stačí mě indukci nahřát a vyjde vám to ven. Musím znamenat, že jsem našel nějaký vyštíplý zobek. To byly u toho, když jsem to sundával, že to není zapečené. Je při montáži, asi jo. Při montáži, ve výrobě. Tak, máme rozpůleno. Já jsem tady musel hadru, protože tady byl olej. No, ono vždycky všechno nevypustíte, ale vidíte ty špony, co vytekly. Já mám obavy, že tenhle domek bude to, ale že to bude hlušné na liferáku. Mám velké obavy, takže to rozhodím. Jo, to je zpátečka. Jste chtěli vědět. Jo, tohle je řadicí vidličky, které drží od toho obalu. A je to vidíte i na magnetu. Jsou tam nějaké šponky prostě, ale zatím to vypadá dobrý. Tak. Nevím, jestli se moje to je hadra. Vrození úplně potvrdilo. Mám lepší to s čistou čočku. Tak strašný, ale ty šponek je tam dost, hodně. Převodovka je hlučná. Jo, tady je to. To si ukážeme na lupě pak, ale myslím si, že to půjde vidět i na tomto. Opláchnu a podíváme se, nebo utřu. Utřu to. A to půjde vidět. Tady z vrchu. První moment to nešlo. Jak tak přejíždí, tak je to úplně drsné. Takže na oko to vidět nejde úplně. A když přejíždím prstama, tak cítím, jak to dře. Takže podle mě je vnitřní kroužek úplně vydřený. Ale ještě bych hledal někde závadu ještě. Tohle si myslím, že
jak se unášel olej. Jo, takže ještě bych to hledal tady v tomto. Takže my si to vyndáme. Je to nalisované. Jo, takže si to ještě rozlisneme a podíváme se na to, no. Ještě bych hledal někde. Jo, jinak tady ty se taky budou měnit, ale není to tady nikde, tady je líha na tomhle kroužku. I tady, a to je, tohle je zrovna stopa, kde je pracovní plocha prostě, jo. To je prostě, tak jak je to vysoko, jak je to dole, tam to je ta mezera, to je nahoře. No tady ta líha by neměla co dělat, tohle je, to je v pracovní ploše úplně přímo, to je vymačkaná pracovní plocha. No, to je zajímavý najít to, a možná to bude totiž v tomto, no to je totiž klasicky, jsou klasicky jednostranně uzavřené. To potom tím, pod tím mechanismem, jo, ale je to to. Já to rozhodím a vyměníme všechno stejnak a bude to tichuťké. Tak dámy a pánové, no, něco se nám tady objevilo. To by bylo pod kolečkem. Takový by bílej šlem. Ale jakože fakt jako kdyby to někdo už měl před doma fakt rozdělané a namazané. Ale to je takové divné. Kdyby tam měl vymýt olej. Je to ej na brzdách na oboj dvoji. Je to i pod přesuvníkem, je to tady pod celým. Jak se to neumývalo, vypouštěl jsem z toho olej, to jste viděli, byl tam olej. Jo, takže já si myslím, že ještě budeme mít problém, že budeme muset celé vyčistit všechno, vyndat, protože tohle není žádoucí. To je jak voda v oleji. To je jak voda v oleji. Není žádoucí tohle. Tohle je prostě divné. Kdo by věděl, tak mi dá vědět. Dámy a pánové, máme umýt to a po umytí se nám krásně ukázalo, nevím, jak tam barevně vidíte, je to rozlišení, jak je to vydřené hlavně na liferáku. Jo. To máme krásně, měli jsme i vnitřky, rozhodili jsme si satelity na lifecu, takže máme umýt to, vymýt to. Vymýte i kola, umýte řazení, nachystanou nové věci dovnitř a klasicky no, umýtý obal. My z toho vyhodíme pouzdra, tady to vidíte po tom umýtí, jak to krásně vylezlo. A třeba si mi to. Tady to krásně vidíte, já jsem si vyčistil čočku. Krásně vylezlo, i když to předtím nevypadalo, takže to je kao, tak to vylezlo. Teď teda z toho obalu ještě vyhodím gufera, vyhodím toto gufero, tady tyhle gufera uložení, vyhodím, máme nové, všechny, takže to povyhazuju a budeme skládat, vylisujeme ještě tohle ložo. Pouzdro jsme vylisovali, pouzdro máme druhé venku. A ještě tohle pouzdro půjde ven. Tady tohle ještě pouzdro půjde ven. Jo, tady máme tloušky různých druhů, které tam patří. Jo. Tak je tam dáme a plus tohle pouzdro půjde nové ještě. Hier. Tohle půjde taky nové. Válečkové pouzdro tady do tohohle. Toto je zase pouzdro do tohohle a tohle je hodicí. Zase tady tohle se dává nové. Vy jste věděli, že někde máme staré, tady je staré a tady máme staré.
vlečky. Jo, takže je to nové. Vždycky nové, vždycky. Dělával jsem to časem, že jsem měnil třeba jenom tady ty ložiska, které odcházely hodně často. A už se mi to vymstilo. Jo? Takže radši vždycky už. Už jenom vždycky. Takže tak. No, tak jdem pokračovat. Tak. Máme nový poskládaný stromeček. Musíme si to dotáčet ručně. Protože... Jo. Tady je tahle taková malá trošku, mi se to nějak nelíbilo, ale vypadá to dobrý, je to na tom zubu. Super, jo, tak krásně se nám to točí, je to pěkně. Je to na nečisto, je to na oleju teda, jo, je to na našem speciálním oleju, co máme na převodovky. Co je i na převodovky jakože doporučený, když abyste si s tím mohli točit s ložiskem a nic jim neudělat. Jo. Takže jsou tam italské ložiska, tak co ví, jak vám, že vydrží stejně dlouho jak originál. No tak uvidíme. No, v originálu, to je originál, ale došli jsme tam Italiano, výroba, co vám mám říct. No. Je to Favue. No. Šla Itálie. Co vám na to mám říct? No? V krabičce VUE na vyraženě je Itálie SKF. No. A originální myslím, že dělá taky SKF. Právě. Taky Itálie. Mně se zdá. Jo, jo, Itálie. Taky Itálie. Jo. Taky SKF. Takže tak. Tak no, my jdeme pokračovat, vylisovat ložisko ještě z tohohle. Tam už mám pouzdro přelisované. Nevím, mám taky dané nové. Nevím, jestli mi to válí po zemi, ale mám fakt malý stůl. Proto jsem zháněl nějakou velkou desku, že bychom udělali rohový stůl z tohohle. No, máme tam nové. Krásné pouzdra už. A bufera tohle jsou staré, co se válí po zemi. Nejsou nové. Takže tak a půjdeme no. Pokračovat. Tak pro některé, když jsme dělali sousus, tak to bylo tady nasazené. A bohužel. Máme tady difec, už jsme to měli s diferákem. Máme ložisko, ještě jsme ho nenamazali. Tady už máme mazané, tam pod tím máme taky mazané, tady máme mazané. Musí se nasadit vidličky do téhle strany, jo. Není to za taková prdel, máte tady zpátečku, máte tady všechno, na to si musíte dát bacha, jo. Jo, takže tak. Abyste jenom věděli, jo, tohle jsem neumýval, ani tohle. Takže tak. Pokračujem. To skládání a máme to živě. Takže někteří jsou úplně živě. To není krev, to je olej. Tady je jeden druh, tady je druhý. Takže tak. Dobré záběry máme. Tak, máme poskládáno. No, hotovo, hotovo. A teď už jenom unašeče. Unašeče. Takže poslední díl skládačky jeden. Unašeč, druhý unašeč a stáhnout je. No, tak jsem vás vyvedl v omyl, poslední díl skládačky, tady to. Cvak, to je poslední díl skládačky. Tak si uklidíme na stole a podíváme se, jak vypadá. Tak, trošku jsme pouklizeli, ještě tady bych mohl začistit, ale to můžu ještě pak začistím. Tady. Vylezli těsnící tmel, jo, takže to bychom měli. Máme tady krásně jedoucí i řadící
pátečka. Jedna, dva, nebo zpátečka je dopředu, takhle. Jedna, dva, tři, kurňa, dobře. Dva zpátečka, jedna, dva, tři, čtyři, pět, do pěti kvůlce, takže pět, čtyři, tři, do téhle polohy, jedna, dva, do téhle zpátečka, jo, všechno funguje, namazali jsme to, namazané, no, my jsme si řekli k tomu, tahle převodovka je, mi se dá, že úplně první, která je čištěna v akvablástu, výjimečně je to úplně první, která se vyčistila v akvablástu, takže na to bude v pohodě, všechno cajku, všechno půjde jak má, takže jako, ne, první není, nelžu, 105 byla první, ale to jsme brali jako veterána, ale já si myslím, že tenhle standard bychom mohli zachovat, protože tohle čištění je nějakých 1500, jo, a to bychom k tomu mohli nechávat, jo. Tohle standard byla docela špinavá. Jo, tady máme označení. Je HT-čko. Jo, takže máme tam typovku. Takže tak, no. Takže dobrý. Za mě dobrý. Za mě výsledek, jak efektivně, tak i vevnitř jste viděli. Za mě dobrý. Za mě, když tohle nasadíte na to a předáte to zákazníkovi, je to super. No a ještě dodatek. Někteří, co jste byli na streamu, tak se tady stal, měnili se tady tyhle věci všechny, těsnění, ložisko všechny, uložení domečku, pouzdra, jo, tady tyhle pouzdra, kleštiny, gumičky a ostatní věci, měnilo se to kompletně, celá sada a jen abyste byli v obraze, proč jsou tady tyhle dva domečky, protože se stala, nebo jsem přehlídl mojou chybou. No, měl jsem totiž, tyhle pouzdra se měnilo ještě i pod čtverkovým kolečkem. A mě se rozhodil synchron, brzda a ještě vymezovací kloužek na brzdu. A tím pádem toto jsem to poskádal. A když to do tohohle ložiska nalisujete, už to nikdy nevylisujete tak, abyste tohle neprohli, protože se hlisou obě dvě hřídla naraz, to docela, nebo možná prolisujete, když budete mít přípravek jenom na tady toto lis udělané, jenom na tohle neuniverzální lis. Což jste viděli včera ve streamu, já jsem, tohle jde za mnou, to jde moje režii, bohužel. Jo. A jde vlastně takhle. Bohužel jsem na tom trošku to, ale je lepší se na to dojít dřív než pozdě. Takže to by bylo vše. A to je převodovka.